Milé děti, vítám vás nad evangeliem 28. neděle v mezidobí. O čem to dnešní evangelium bylo? Bylo o jednom muži, který přišel za Ježíšem a chtěl se poradit. Chtěl vědět, co má udělat, aby se dostal do nebeského království. Zkrátka, aby byl navěky šťastný, aby mohl být s Bohem. A Ježíš mu říká, ať zachovává 10 božích přikázání. Znáte je, děti? Jako 10 prstů na našich rukou? Že máme poslouchat rodiče, věřit v jednoho Boha, nekrást, nelhat a tak dále? A ten muž Ježíši říká, ano, to já dělám už od svého mládí. A Ježíš na něj s láskou pohleděl a řekl mu, ale víš, něco ti schází. Jseš příliš bohatý na to, aby si mohl vejít do nebeského království. Jakoby mu řekl, že to bohatství je překážkou pro to, aby šel k Bohu. Protože když je někdo bohatý, tak je to krásné, že má to, co potřebuje. Ale také ještě krásnější je, když se o to, co nepotřebuje, umí rozdělit. Když vnímá, že ti lidé kolem něj potřebují také něco z jeho bohatství. A on na tom svém bohatství nelpí, není sobecký, ale umí se rozdělit. No a ten muž odchází smutný, protože opravdu měl velký majetek a nedokázal se o něj rozdělit. A Ježíš pak říká takovou zvláštní věc. Říká, že do nebeského království se nedostane nikdo, kdo je bohatý. To, že se spíš dostane velbloud, projde uchem jehly. No děti, asi víte, jak vypadá ucho jehly, když třeba maminka doma něco zašívá. Že je úplně maličké, že? A vidíte tady vedle mě velblouda, který je veliký, je to velké zvíře, dokonce má hrb. A ten se asi těžko dostane, projde uchem jehly. Víte totiž, když to Ježíš říkal, možná myslel na Jeruzalemskou bránu, kde jeden vjezd do Jeruzaléma skrz ty hradby, které ten Jeruzalém obklopovali, se také jmenoval ucho jehly. Protože byl velmi malý a úzký. A opravdu velbloud by tou branou, tím uchem jehly, neprošel. Ale možná také Ježíš to říkal obrazně. A říkal, že opravdu bohatý člověk, když se nedokáže rozdělit, nemůže vejít do nebeského království. Ale co s tím máme dělat my? Co s tím máte dělat vy, děti? Přece vy, když něco máte, tak to nemáte proto, že byste to vy vydělali, nebo že byste si to koupili. Vám to kupují rodiče, protože vás mají rádi a starají se o vás. A vy to nemůžete jen tak vzít a rozdat, jak se vám zlíbí, protože jste zodpovědní svým rodičům. Ale přesto něco udělat můžete, děti. Můžete se rozdělit s druhými. Třeba o to, co máte. Třeba o svůj čas. Úsměv. Pochopení. Můžete se s druhými rozdělit o své kamarádství. Máte druhým dávat to, co máte. Dokonce to, co máte i navíc. Protože když je někdo třeba moc šikovný ve zpívání, tak může druhému zaspívat. Třeba babičce nebo dědečkovi. Nebo když je někdo dobrý třeba v hraní na nějaký hudební nástroj, tak může druhého potěšit tím, že mu něco pěkného zahraje. Nebo někdo může třeba něco hezkého vyrobit, nakreslit. Takže určitě máte každý z vás něco, co můžete druhým darovat. A dokonce můžete se podělit i o své věci. Ale na to se nejprve musíte zeptat svých rodičů. Tak děti, můžeme i my vejít do nebeského království, být šťastní?
Určitě můžeme, protože Ježíš si to moc přál, aby jsme byli šťastní, aby jsme vešli do toho nebeského království. Ale říká, že se také musíme o to trochu snažit. Takže mějte se moc hezky, snažte se rozdávat to, co máte navíc. A já věřím, že se zase uvidíme příště. Ahoj!